Now greetings to the world. Vice of the one big gangzilla alongside Skrillex. Them for no. Ooh-wee. Mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. Zdarák čovák lidi, vítejte u dalšího videa ze hry Call of Duty Modern Warfare 2, kde myslím, že toto je možná poslední nebo předposlední mise, když se jdeme pomocí Shepardovi a jeho mužům za to, že nás zradili jako jediní dva. Pobereme zbraně a zaútočíme na jejich základnu. Původně jsem chtěl natáčet League of Legends, jenomže jsem měl hrozné lagy a i tu jsem měl lagy, musel jsem to tady promazat trošku, takže teď už by to mělo jet bez problémů. Příště už by mohlo snad být League of Legends. Tak měli bychom to tu postřílet. Tak. Šup. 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 Do prdele. Přátelé, toto bude zase něco. Tak. Pejsku, jsi tuej? Pejsek není tuej. Není. Pejsek je živoučkej až moc. Tak, teď už to jde bez problémů, konečně. Fakt jsem teďka to vymazal hrozně moc, protože jsem byl tak strašně nasranej, že mi to prostě nejde. Tak jsem prostě vymazal, co jsem viděl. Tak tady mají tyhle humry, kolik stojí tyhle humry? Borat tady. Humry bych chtěl. Upatříte mi kundolep. To je kundolep. Tak. Jdeme za pricem, nebudeme to tady zdržovat, ať rozflákáme Shepardovi tu jeho hnusnou slizkou držku. A jdeme na to. Bungee jumping jak svině, oh yeah man. Tere. Brzdím. Brzdí. Máme tu dvě tanga. Tanga, jo? Tak takhle se tomu dnes říká. Hoši, viděl bych to. Sarec. Šup. Co je? No, dobrý. Klídek, chlape. Kaput. A my můžeme pokračovat. Tak, co pak tu máme? Nepřítel naproti, nezasahuj. OK. Tak nebudeme zasahovat, i když bych mu rád ustřelil tu jeho lidka jde směrem k nám. Rychle. Kde se schoval? Je tady tma trošku. Ne, projít, OK. Je jich tu nějak moc. Že mě nám blokuje si. OK. Dobře. Takže, myslíš si, že je to jenom bouře, dobrý? Sej mi toho strážníka. OK. Dobrou noc. Let's go. Tady je nějaký sektor, který hlídá. Počkej, kurma šel, jo tady. Potichoučku. Cože? Máme tu dva vojáky. Fakt na to blbě vidím, protože mi svítí slunko do ksichtu. A ještě. Je to tady takové temné. Super, máme tu dvě hlídky, si světí přicházející. Vezmi si to vpravo, na můj povel. Šup. Jinak. Dost blízko. Pojď. OK. Tak jde. Ztratili jsme kontakt, to přepínám. Aha, super. Na schodech je můj. Není tvůj. Dostane headshot od mistra Davea. Tak, kde je ten Shepard? Zasněte, vtrhněte tam víc, zapomeň na to. Pojďme, připrav se. OK. Jsme připraveni. Tak, kapitáne Pricey. Kde pak jsou? Jdeme tam. Zkum vlevo. Tak. Dostanete trošku. My to tu vyčistíme s Pricem, než vy. Vy buzíci. Vy americká chátro. Dostanete tady na prdel. Těžce dostanete. Šup.
Šup. A je to. Ztratili jsme své níčko. No. To je price. Zajistí to, že to nic spát, to je zražte. Aha, OK. Super, no. Potřebujeme krytí. A kde je ten štít? Kde máš štít? Vezmi si štít, nebo co? Jo, tady. OK. Tak jo, jdeme. Klídek, hoši. Budeme tady v klidu, jo? Budeme přátelé. Vím, že se ti to moc nelíbí, ale budeme tady kamarádi. Tak, super. Jsme kamarádi? Jsme. Tak, jdeš? Už to nepotřebujeme, že? Musí být Shepard. Dobře, musíme najít Sheparda za každou cenu. A nakopat mu říč. Ne, radši si vezmu toto. Ty vole. Použij štíty. Kde jsem nechal ten štít? No to je jedno. Bereme toto. Tu gunu. Nebo i pokillujeme to tu všechno. Šup, granátek. Ježiši. Vidím, že vás napadlo úplně to samý, hoši. Lítá to tady jak blbý. Včipni. Jiný rekt. Dostanete. Těžce na prdel tady. Včipni. Dobrý. Dělej prajsu, kde se flákáš, čeče. Musíme pohnout. Šup. Blízko, musíme. OK. Chcípněte. Pomsta bude sladká, Sheparde. Chcípni. Shepard to tu nechává zničit a snaží se zdrhnout. Parchant jeden. A tomu jen tak nevíde. Protože jsme tady ještě my. Tak, sakra. Chcípni. A chcípni. Tak, přátelé, už se blížíme k Shepardovi. Mu dát poslední s Bohem. Protože ho odděláme hned, jak ho uvidíme. Prostě musí zdechnout za každou cenu. On je horší jak ten Makarov. Tak, šup. Kolik vás tam ještě je, hoši? Už mě to začínáte dost srát. No, ty jsi mi tady chyběl, čeče. Tak, pokračujeme. Pricey, mohl bys mi tady trošku pomoct s tím. Joha, já jsem měl jít asi celou dobu sem a vůbec se mi tam nemusel kropit, no co už, OK. Ale stále nenápadně s tlumičeme, to tady čistíme, hoši. Stále nenápadně, Nenápadně, ty vole, ty jsi mě málem sundal, ty parchante jeden. Ne, nápadně. Tak vtrhni, Tak teď už se vrhneme na nápadně. Takže tu máme pár gunů. Počkat, to máme dvě stejné zbraně, ne? Ne, nemáme vlastně. Tak OK. Jdeme na to, hoši. Jdeme na to, protože potřebujeme chytnout Sheparda. Abyste skápali. Střílím na všechno, co se hne. Ještě někdo? Tady je Gold Eagle. Máme tu nepřátelé. OK, takový ominování, rychle. Spouštím příkaz. OK. Naše zbravo, jestli jste pořád uvnitř, nebude zapomenat. OK. Postarej se o ovládání dveří. Tak jdeme. Rychle. Musíme si pomohnout. Pricey. My tady máme, chcípneme. Ještě ani nechytíme Sheparda. No i, tady Gold Eagle. Já myslím, cílový balíček Romeo. Nebezpečí blízko. OK. Hej, Pricey, mohl bys to tam trošku pokrýt, než se já hodím trošku zase do reálu? Nebezpečí blízko. Pozor, k zemi. OK. A co nějaká gana? Jo. Dobrý, šup. Teď už tady budeme jenom klíčkovat mezi mrtvejma. On oddělá vlastní lidi jenom kvůli tomu, aby si zachránil prdel. Na západ, super.
Běž, kde je tady západ? Asi tady. Pane, zvedá si písečná bouře. OK. Zvedá se písečná bouře. Tak to bychom si měli pohnout. Než nám zdrhne ten parchant. Tak, přátelé. Do rozkroku, chudák. To by si zasloužil Shepard. Šup. Pokračujeme. Price, neboj se jich, jenom do nich. Víš, jaká bude odměna? Zabití Sheparda. To si přece nenecháš jen tak ujít. Dobrý? Tak, kam teď? Asi tudy, co? Jo, vlastně, to je ještě rozdělený. Takže přátelé, tady končí první část nahánění Sheparda. A na tu druhou část se podíváme v příštím díle, i když to bylo dost krátké, nevadí. Zatím se s vámi loučím a starýc. Jo, a ještě jsem zapomněl dodat. Lajkujte, sdílejte, odebírujte, komentujte, kurva, už mluvit neumím. No to čumíte, co? No nic. Teď už je to vše, starýc.